Pro někoho hledám, Ilinu Wanderer. Yes, znají, můžeš mi k ní dovést, jasně. Tvo, to bylo jednoduchý. To bude ona, ne? U ní. Spali, byli přece unavení. OK. Ona, ježišmarja, ten její pohyb je určený podle toho, jak jdu já rychle. Aha. Zajímavé. Ne. Ona si běží jak chce. Ona občas běží, občas jde. Jasně. Já na to mám celý den, dámo. Pohodě, nikam nespěchám, hele. Můžete klidně. No ve Warbandu moc nešlo hrát obchodníka, vždycky bylo výnosnější přepadnout cizí karavanu. Ty jo, já jsem hrál docela obchodníka. Jsem kupoval, prodával. Když ukážu, že se studí první, no, právě. Jin, můžeš přestat jí blokovat, děkuju. Čá! Tady? Dík. Aha. V chlívku. Vylezte ven nebo zapálím chlívek. Ilina je ovce. Oni ji začarovali do ovce. What? Cože? Super Pathfinding. Ona jde za mnou? Možná já jsem Ilina. Možná já jsem Ilina. Jakoby když vezmu v potaz, že jim to trvalo 8 let. Hele, jako drobnosti tam jsou, to víš, že jo, nějaký bordel se tam najde, ale jinak v celku za to ale není vůbec jako blbý. Ty vole, OK. Dáma umí parkour. Počkej, tak jako kam máme jít? Ha, ne, to je Jin. Tady on. Ona mi ukazuje cestu, nebo? já jí musím ukázat cestu. Hele, můžu jít dovnitř? Nemůžu. Nejde to vykopnout. Co tamhle? Ale ona jde dál? Tak já ji možná nechám prostě jít asi, nebo já nevím. Ne, jde zpátky, OK, dobrý. Wow, tak tohle jim nefunguje. Zkusíme tady? Možná budou tady. Ne. Tamhle ještě něco. OK. Tohle těžce nefunguje. Tenhle úkol. A zatím jinak úkoly byly v pohodě. Takže se bojím toho early accessu, aby to nebyla klasika. Vybrali jsme už dost a nikdo další už to nekoupí kašlem na to. To snad ne. Co jiného by dělal, když jinou hru nemají. Nebo má Tale Worlds nějaký jiný hry, kromě všemožných Mountain Bladeů a to je všechno. Jako víte, budu čekat na mody. A konkrétně mody typu Persistent World a Persistent Frontier. Tyhle mody budou výborný. Když budou. Tak. Jsme je našli.
Díky, díky paní, že jste nám jí. Milujou se. A nenutilí... Ona je slepá, nebo? Okay. Vůbec jí k ničemu nenutil. Jo, jo, tak to jsme... Jo, aha, jo, dobře. Tak možná on je slepej. Jestli můžeš zkusit ten pát z koně, pokud to jde, tak ať je to větší zábava. A jak ho mám jako simulovat? Jako narazit do ničeho? Při rozjet se a narazit? Nebo... Jo, děkuju, paní. Já jsem je našel taky. Paní, můžete popojit? OK, tak asi ne. Takže má pravdu, utekla jsem s ním dobrovolně, miluji svého otce, ale je to takovej tyran, nebo dokáže být tyran. Prosím, pane, jestliže věříte ve svobodu a lásku, nechte nás být. Chápu, pokud je tohle ten případ, nechám vás jít. Jak si můžu být jistý, že tě nenutí tě to říct? Jak si můžu být jistý? Co? Prosím. Ano, třeba narazit se, sednout za jízdy a tak dále. Okay. Prosím, pane, skutečně ho miluji a přeji si s ním trávit zbytek svého života. No. Prosím vás, nestůjte nám v cestě, ale slíbil jsem, že vás najdu a dovedu zpátky za otcem, bude zdrcen. Jo, pravděpodobně bude smutný, ale ne, protože, ne, proč si myslíte? Víte, Suterios, blablabla, mě slíbil jednomu z jeho spojenců, nebo jednomu ze synů jeho spojenců, a tomu přeruší, překazí jeho plány, taková je pravda. Co je tohle? Získal si z 0 bodů, ze 2 možných, k uspění v přesvědčovacím pokusu. Či co? Dobrá. Na mě mu nezáleží, jenom na jeho reputaci v naší oblasti. Číž! OK. Třeba má dobré srdce, nesmějte se jí. Ježíš, co to je? Critical fail, 39 šance na kritický úspěch. 84% na úspěch. Upon selection, this option will block one random option. Když vyberu tohle, tak to zablokuje jednu... Ale to je docela zajímavý. Akorát to vyžaduje mnohem víc kecání, než jsem myslel, že to bude vyžadovat. Chceš si vzít... Na základě vašich vlastností vám to vlastně nabízí odpovědi, což je docela dobrý. Chlapík má asi jiné přednosti, velké srdce, nebo velkou peněženku. Chceš si vzít mrtvolu? Protože já tvýho milence zabiju, jestli nebudeš poslouchat. OK. Myslíš, že tenhle ti bude věrnej po těch letech? Vidím chlípníka. Poznám chlípníka, když ho vidím. To nemáme zájem. Možná, ale to je tvoje povinnost k tvé rodině. Možná udělal takové plány, protože tě miluje. Tak, dáme tohle. Přesvědčíme jí prostě, aby se vrátila. Ano, možná máte pravdu. Tak. Už jsem se rozhodla. Jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Počkej, tady je důležitý rozhodování. Neočekávejte, že vám budu běřit. Dobrá, takže možná je to tvoje povinnost k rodině. Ineffektiv, sakra. Nemyslím si. Takže to už jsme použili a teď nám zbývají tohle. Myslíš si, tady vidím, velký špatný. Myslíš si, že ti bude věrnej po těch letech?
vidím chlíp... Sakra, neefektivní. Už se rozhodla. Chceš si žít mrtvolu, ty mrcho? Sakra. Asi jsme měli dát víc bodů do inteligence. Nemyslím si. Ne, to nedává smysl. Neopustím svou lásku, pane. Je mi líto. Dal jsem slib. A své sliby neporušuj. Nejsem dítě, pane. Vytazte svůj meč. Vyzývám vás k duelu. Tohle bude masakr. Ne duel. Ale to je mi jedno. Přijímám váš duel. Budeme melodramatičtí. Ty bastarde. Hej, to je můj... Tak, duel byl ukončen. Já bych to zvládl, jo, Jin, ale díky. Je dobrá, no, to je, no. No. Nedá vidět. Počkejte, to je vážný, to je smutný tohle. Počkej, nic proti, ale duel má probíhat trochu jinak, ne? No počkej, to byl duel. On bojoval s ním. Dva? Duel. Já jsem do toho souboje nezasáhl. Byla to férovka, přesně tak. Férově ho bodla do krku. Akorát to nevěděl. Na tom jsme se nedohodli, kdo s kým bude bojovat. On chtěl duel, já souhlasil. Ona ho bodla do krku. Jako za mě dobrý. Nenávidím vás, zabil jste ho. Nemůžu tomu uvěřit. Budu vás nenávidět do konce svého života, celým svým srdcem. Jednou uvidíš, že jsem ti udělal službu. Zbal se, potřebujeme jít. Nebo musíme jít. Co mi jiného zbývá, ty bezcitný bastarde? To je BB. Další den, další mrtvola! Jo. BB, bezcitný bastard. Dobrá práce, Jin. Asi ti zvednu žolt. Tak co, jdeš nebo... Dobrý, asi půjde, dobrá, tak jo. Hele, koníku, kde máme koníka? Koníku? Ne? Nemůžeme na něj zapískat jak na rouče? Asi ne, dobrá. BB-8. A proč vlastně umřel, to si měl někomu vrátit tu holku? Jo, její táta ji postrádal. A postrádal jí tak moc, že mi za to chtěl dát 1650 denárů. A... Takže to bylo docela dost. Požádej o ruku. Koho? Jin, anebo tuhle holku? Nemám jí rovnou zásilnit, hele. Palo, co? To je jaký úkol? Ale my půjdeme asi zpátky, nebo máme to splněno? Teda, ne, musíme vrátit zpátky. You have defeated the rogue, jasně. And Lina joined, se k nám přidala. Takže ji musíme vrátit zpátky. Dobrá, jedeme zpět. Počkej, máme jídlo? Máme jídlo, olivy máme, sejra máme. Nakoupíme, hele, vezmeme máslo, to je prej levný tady. Dobrý, tak jo. Do it. A kamže to jedeme? Sem? Nebo... Ne, tady. Sem. Tarkutis, jo. Co je to len z toho? No. Jo, počkej, ono to možná zůstane. To je super, ono to zůstane, i když se přejedete. Početná to družina, 36 mužů, skoro jako tady diváků.
Tak. Promluvíme si. Pokud je obličeje, tak Andromeda se saze na strunu. Už to nějakou dobu bylo. Hele, ohledně toho, co jsi mi jasně tady máš. 1650. Yes. Výborně splněno. Víš to? 1650 jsme dostali. Stačilo zabít jedno týpka. Takový je úděl žoldáka v tomhle nelítostném světě. Hele, hvězdy. To je trošku rozmazaný, ale okay. A teď pojďme vyplenit tuhle vesnici. Jestli mají 1650, tak budou mít i víc. Ty obličeje vypadá, jako by je kreslil někdo, kdo nikdy lidi neviděl, ale jenom mu o nich někdo vyprávěl. Vypadá jak od paradoxu ty obličeje. Tak, tady je 5 banditů. Stihneme je? Asi ne. Nebudu nahánět 5 banditů, to je zbytečný. Pojedeme zpátky do té vesnice Neokoris. Tam byl nějaký úkol. Takže vlastně, když si to tak shrneme, tak tohle a tohle je ta říše, že jo? Jsou západní, severní a východní. Tady je Kanát, tady jsou Saranidi. Tady je, co jsou ty vlanidi, nevím, jak se jmenujou, tady jsou Vikingové vlastně v podstatě a tady jsou ty tam ti Keltové, Piktové a takový ty. Dobrá. Máme úkol? Je furt tenhle ten úkol, bych měl asi začít plnit možná, ne? Tak, ty měl úkol, co chceš? Ježišmarja, stádo zase doručit, ok. A to je jednoduchý teďka tady. Je dobrý, že to předělali. To bylo fakt nesmyslný. Gandhi není? Třebujete pomoc něčím? Jo, zase koně. OK. Hele, můžeme, to už to můžeme udělat. Zkusíme to? Dát tu, teda tu naši džin. Má to nějaký achievementy, protože na Steamu je nevidím. Možná když je to v předběžném, tak ještě ne. Nevím, se podívám. Ne, žádný achievementy tady nejsou. Bez achievementů. Můžeme poslat tu naši džin. To je naše osobní stráž. V podstatě. Tak to pás. A se dvěma muži. Jo, uděláme to. Vyzkoušíme. Jin the accused. Accursed. A pošleme dva dobré, jednoho dobrého a jednoho horšího. Tak, bys to měla vyvážený holka. Ty jsi sama dobrá. Počkej, a to je všechno? Jo, a ty koně? Select troops for mission? Chtěl dva, ne? A nebo nemůžou být tyhle a musí být tyhle? Oh. Oh, nemůže být tenhle... Musí být vytrénovaný. Okay. Tak. Diatma. Dobrá. Výborná... Jste kdo? Ok, tak nic. Výborná práce jsem chtěl říct. A kde je Diatma? To bude město asi, ne? Nějaký spíš. Hledám vesnici, to bude možná... Možná? To jde dělat jako předtím? Proč to není? To jediný není. Oh. Diatma. Tu. Dá se tady vyhledávat nějak? F-ko? Ne. Diatma. No, velký město to asi nebude. To předpokládám, že by mě neposlali takhle daleko, jako.
Takže to bude nějaká vesnice nebo nějaký hrad nebo či co. Ale absolutně nevím kde, tak to asi necháme být napravo. Fasos. Ještě víc. Ha. Nazdar LG. Tak jo, další úkol. Ty úkoly jsou tady docela dobře zpracovaný. Jakoby ten způsob, jakým to berete, jakým to pak tam máte seřazený někde, to se mi docela líbí. Já jsem Aldrik, nazdar, víte, jak jsme, co chceš, co potřebuješ. Ježíš Maria, zase, co, tohle to si nemůže... No. Které už jen tři dny. Co? Zase další koně, ach jo. Jo, tu Mina. Mina the lady in Amitatis. Amitatis. Cože, co? Už jen tři dny. A jedu dom. Je takhle. Je tak, no jo, tak to je super. A pak už jenom... Nice. A pak už jenom... Hele! Mula. Teď abych si je nespletl. Jo, Midlandy mám do toho doručit. Tohle jsou na porážku. A pak už jenom 14 dní doma, co? Jídlo tady? Jídlo se nespotřebovává tak rychle. Kazí se tu maso? Hele, tady se píše, kde to můžu prodat, za kolik. Můžu prodat v Porosu za 27. Tak už jenom 14 dní karantény, uf. No. Jejo. Tak jo, a kamže to mám dovíst? Bude to v tom úkolu? Amitatis. Tady ta diatma není zvýrazněná. A tady je Amitatis. No to je skvělý, že mi to tam... Tady je vyhledávání. Můžu na to trak. Trakuju. Výborně. A počkej, a je tady někde seznam jako těch... Tak jinak. Schválně. Jak se to jmenovalo? Diatma. Trak. Tady je Diatma. Ty vole, ještě, že jsem tam nejel. A tady je Amitatis, takže sem se musíme dostat, okej. Okay. Banditi. Lesní banditi. To jak elfové. Lesní elfové a normální elfové. Aha. Jasně, zemřete. Vyšleme jenom vojáky. Ten byl teda zajímavý ksichtík. Výborná práce. 7 vylevelovalo. Ježíš, 4 jsou zranění. No fuj. Šup. No, super, trénovaná pěchota. Tak, tady máme 5 jich je dokonce. Tyjo. Kolik máme lučišníků teda? 3 zranění lučišníky. Musíme 2 doplnit a zbytek pěchota. Dobrý, 125. Jo, vězně, sakra. Tak nic. Nazdar Fando. Zdar a čau i tobě. Musíš postavit železnici. Tak. Okej, tady máme nějaký questy. A komu jsem to měl dovíst? Ví to někdo? Minad Lady. Minad Lady. V centru. Mína je v centru.
v centru pozornosti. Pjararirara. No, to je krásné. Tam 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 tam. Ah, Míno. Nazdar, Míno. Tvé oči jsou tak bez života. Hele, mám tady pro tebe nějaký koně. Jej, 400 peněz. Dobrý. Na tom si vyděláme docela dobrý drobný, ale teď už potřebujeme asi lepší nějaký... Co, taverna, nebo co to je tady? Taverna, výborně. Jen tak pro oko zkusil... Jo, ty počkej, jsme zapomněli to... To spadnutí s koněm. Zkus se podívat nějakým králem, lordem. Jo, tady se zkusíme podívat ve městě, jestli to půjde. Tady máme Townsman, je tady někdo zajímavý? Hele, tady máme nějaký žuldák, Imperial Arm Trader. Za 300. You invite me and two of my mates. Mercenaries. Nemají oni větší žolt? Jako v podstatě nějak jako výrazně větší žolt, než kdyby to byli vytrénovaní normální vojáci? Ale zkusíme, no, vidíme. To je nějaká uhni. Danira Dupront. Jasně, nazdar. Ty máš určitě srdcerivný příběh, jen mi řekni, kolik stojíš? Vezmeme jí, proč ne? Tak, máme peněz dost. Ty jsi co zač? Ty jsi z města tady. Umře v první lidi. Musíme prodat u obchodníka nějaký věci. Mám to klipnout? Radši ne. Back to town center, trade, tak. My nemáme moc věcí, co? To je blbé. Mimochodem, co mají holky na sobě? Tak, ať tě nikdo nepozná. Jo, ta druhá je vlastně s těma koněma pryč. To je stejný asi, co předpokládám. Jop. Dobrá, tak to bys měla, holka. Jo, koně ti dám ještě. Tak, i když nevím, jestli můžeš jezdit na koni, jestli máš nějaký jako výcvik, či co. Každopádně takhle. A co se tady dá koupit zajímavého? Štít. Nechtěli jsme koupit nějaký štít. Budeme kupovat štíty, máme 2700. To je dobrý, to najdeme asi, ne? Nebo nějaký levný štít dáme aspoň. Jo, tady něco prostě, aby měli vůbec 20 takových obyčejných štítů. Ale koupíme dva obyčejný štíty a dáme jim to. Koupí sedlo na koně? To nepotřebuje, ne? Ženská. Máme obyčejný luk. To bude chtít nějaký lepší, ne? To je jako nějaký značkový luk, nebo co? Tak, vem si štít a budeš s tím bojovat, jo? Dobrá. Co jsem to chtěl ještě? Můžeme rekrutovat. Můžete rekrutovat i ve městech. To je super, že to nejsou jenom vesnice. Okej. Potřebujeme... No, tři jsme poslali pryč, takže mám dvě místa ještě. Mimochodem. Takže... Boom a boom. A done. Vím, že si má nějaký vliv... Na tom, že rekrutuju od někoho určitýho. Zdali jako se s ním nějak... Jako, jestli si mi lepší vztahy s těma lidma, nebo co?
Co jsme chtěli? Tady máme nějaký úkol, Diatma. Jako to asi úplně stínou, ne? Uvidíme, no. Hrát. Jo, hrát a to vybourat se z koně. A teď má nějaký úkoly, ale na úkoly teďka pečeme. To se zastavíme když tak zpátky, jak se dostanu tady. Tak, hrát. Jo, ty lordy vlastně, toho lorda jsme chtěli. A tady žádnej nebude, tady se nedá nikam jít. Go to keep nemůžu. Nikdo není uvnitř. Aha, jsme si vybrali tady město. Tak půjdeme na hrad. Podíváme se na hrad aspoň. Hele, vesničaní, přepadneme nějaký vesničany, ne? To je vždycky dobrá sranda. Aha, tam asi taky nic není. Tak půjdeme, uvidíme. Vyžádáme si vstup do hradu. Otevřeli. Ej! Lord's Hall. Go to dungeon? Tam radši ne. Tam radši ne. Si jdu pro pití. Mě překvapuje, kolik tady je melounů, jako. Ty vole, dva druhy melounů. Wow. Si tady počkám na lorda asi nějakýho. Dám si mezi tím meloun. Ježíš, já mám fakt pupek, ty kráso. Okay. Milordy. Digital Prince, vítej, díky za follow. Helps to have a map. Helps to have a map. A všechny s peckama, no, právě, cukrovej meloun, že jo. Hele, nevíte, kde je Lord? Hele, řekni mi o sobě. Počkej, když mi nic neřekl, okej, okay, tomu bude asi ten for. Vypadá to, že... Ty vole... Že tu nikdo není. Mimochodem, tady jsou horší FPSka než venku. Tady to lítá 30, 40, 50, 60 a venku je to stabilnější než tady.